může být. Ty nás chceš, kurva. Tak já jdu pryč, vole! Haló! Ale odcházíš, jo? Odchází. No, zapíš si červené, bude tady zapnu si infra. Tak. Jo, tak. Takže zdar, my tě vítáme u nového Farloku tady s, já taky. S Koubičem. Nazdar. Po dlouhý době naposled na podzim Koubič. Že? Taky ve Feníku, ale trošku. Lepším? Lepší, silnějším, větším, ano. Větším. K nám řekni, co pak tady máme za soupravičku. Máme tu Fendt 1050. Plnou funglovku. No kurva. A Horsch Pronto 9DC. Termina... Jak už se někdo ptal, jezdíme na navigaci, samozřejmě, že jezdíme na navigaci. Navigace RTK. Tak. Takže pozemky hezky si načteš. To byla dobrá machrovenka, jak jsi tam přijel na pozemek. Chcete načíst pozemek, to uvidíš? No, no, no. Třeba jako, nech, jako zase tak budu zmínit John Deere, jo, ale třeba John Deere, tak můžeme mít takovou funkci vlastně, že tam vlastně stojíš třeba na jednom pozemku. Aha. A když tam máš nahrané jakoby všechny pozemky, no třeba ty okolní, tak vlastně ti to třeba ukazuje na celý ty mapce, ti to ukazuje třeba i dva další tvoje pozemky. Jo, jo, myslím, tři to tam dokáže ukázat. To mi ukazoval i ten bodek, jak jsem byl na jeře na ty 8-4 desíce, když se Višňový, tak mi to právě ukazuje, že oni to mají. To myslím, mají všechny tady ty nový uložený, už. Že v tom mají uložený veškerý pozemky vlastně. Jo, tak oni tam mají i ty výnosové mapy, myslím, jo. Na přihnojování, to je výborná jo, věc. Jo. No, já jsem jako dal na Instagram jako otázky, jo, ale řekli jsme, že začneme první otázku, ale zároveň s ní asi skončíme. To se nemůžete ptat na normální věci. Tak, no a něco nám tam přibylo. Tak... To si pamatuju, jak tam bylo něco skrz zastavení, skrz navigace. Jo, jak se u Fendu nastavuje navigace. Normálně, přijedeš na pole a už tam ta linie je nahraný, ale musíš zmáčknout tady to kolečko, aby tam jako to podle linii jezdilo, jo. Jinak, jak to kolečko je neaktivované, tak prostě ti to podle ty linie nepojede, protože si to neobjeví, jo. A když je to zapnutý a vyjedeš na silnicu, tak ti to nepustí víc na víc jak 25. Musíš to vypnout. No, pak prostě tady, či kde to máme, tady, vedle. Tady je vlastně ta ikonka tady toho satelitu. Jo, když chci vlastně, pokud mám pozemek nahraný nebo to, tak ho tam mám už jako zvolený, nebo je tady automatická detekce, když najdu na pozemek traktorem, tak se mi tam objeví, jestli chci tady ten pozemek, samozřejmě, že chci, že jo, tak ho tam dám, objeví se mi hranice našeho pozemku. No, pokud tam hranice nejsou, tak jako teoreticky je ani nepotřebujeme, jo. Ale jako dají se zahrát hranice podle třeba vnější strany secí mašiny. No, potom ještě nahraný třeba ten pozemek nebo ne, tady dáme A, B. A tady tou ikonkou se nahrávají nový jakoby linie, tady je A, B linie, klasika. Aha, pak je tady třeba obrys, od otáčení to... Takže to obrys třeba, když si chceš třeba obět sloup nebo něco takového třeba například? Ne, to máš třeba, když máš pole třeba na obou dvou stranách stejně, ale třeba takhle do banánu, jo? Tak jeden takový máme, tak si prostě nahraješ linie takhle na křivo. Když to prostě jede podle linie takhle do oblouku, že to nejde prostě pod ty, ale... Takže pak máš vlastně, jedeš furt na oblouku. No a pak si tady můžete ještě segmenty obrysu, že máš vlastně jakoby, jak máš tu hranici, tak podle ty hranice ti to nastaví ještě linie, že ti to jezdí samo po hranicích. Ale to jsem tady, to tady zatím jako nepoužívám radši, protože nikdy nevíš, co ti tam přistane, že jo? Jasný. No, když teda mám nahrané linie A a B, že jo, klasika, tak si je uložím, můžu tady ukládat kolik chcu tras, prostě tady mám nahraný už jedny z loňska, myslím, nebo z předloňska, už nevím. Tak jsou tady nahraný, no a prostě se mi tady rovnou ukážou, no. A můžu si jich tady nahrát třeba 20. Třeba když máš prostě, je to jako dobrý, když máš třeba pozemek prostě, že máš z půlky jezdíš takhle a teď máš takhle za roh, jo, tak zase to seješ takhle nebo tak. Výborná věc ty navigace. A jo, tak hlavně se ten člověk naučí se s tím vyšetřit vlastně práci, že jo? Přesně tak. A ulehčí si tu práci. No, třeba tady ten traktor je vybavený i automatickým souvratovým otáčením. Taky už jsem to vyzkoušel samozřejmě jako... Tak bych to nevyzkoušel, že jo? Tak vyzkoušel se má všechno, že jo? Že jo, ale je to jako nejlepší používat asi na, pokud máš rovný pole, jo? Když máš jakoby takhle do těch špic, tak je to takový, vlastně tady, počkej, to ukážu. Tak tam se ve finále potřebuješ najít trošku jinak, když máš špici, že jo? No, hele, vidíš tady tu liniu, tu modrou, tu vnitřní? Ano. Tak to je třeba nastavení prostě, a buď to jako slouží jako kontrolní čára, kde máš třeba zvedat secí mašinu nebo tak. A nebo je tady auto TI, že si prostě nastavíš na ty čáře, že tam ti bude zvedat mašina, tam ti bude spouštět dolů. A prostě třeba ty takhle jezdíš, automaticky otáčí, tak tam jenom sedíš.
a pak a to už... jsou to vlastně ty čtyři, ne, čtyři, tři, už je tady na třetím obětí, tohle nebo na čtvrtý tohle? To si nastavíš, já tam mám nastavený metr, když jsem zkoušel to, zkoušel jsem vlastně to souvraťový otáčení, no, na ten. Takže jsem si nastavil vlastně, počkej, tady to je někde, kde to je, zase v té navigaci. A to auto tady používáš i bez toho souvraťového, jo, vidíš, tady máš prostě, tady ti to, když to zapnu, jo. A tady vidíš ty tu takovou žlutou, o to je tady špatně jedna video asi, tady tu žlutou a tady tu oranžovou, jo. A prostě tady ten bod, když najede třeba na tu čáru, jak jsem ukazoval, tu vnitřní, tak se to začne třeba zvedat nebo spouštět, jo. A pak na tu oranžovou zase na ty čáry zvedat, jo. Prostě si nastavíš si metry, jak potřebuješ, jak si to okoukáš, nebo tak. Takový... Okay, to je parádní, to je krásný. Ne, to teďka nebude otáč, to je na to zvedání, to otáčení zase jinde, to je zase tady. Ne, to je to druhý. Zase tady. Jo, no, to máš tady, no, tady máš buď manuálně nebo automaticky, jo. Prostě chápeš, tady si nastavíš ten poloměr, třeba na které linie chceš najet a takhle, jestli to chce vynechat o jedno, o dvě a takhle. Rozumím. Jo, to je moc pěkný. Jo, teď přijde do komentářů úplně to, a John Deere už to umí několik let. My se nebojíme o tom, že to John Deere umí několik let, ale že to tady prostě Borec chtěl vysvětlit, jak funguje navigace ve Fendu, tak jsme jim to vysvětlili. No, no, koupič vysvětlit, tak. Úplně jednoduše, jezdíš tam a zpátky. Stačí. Když se běhá na ty otázky, jestli se ti líbí víc starší modely John Deere nebo novější? To asi u tebe jako, všechny násilí. Jakože já mám rád všechny John Deere, no. Jako, víš co, když má v tom člověk se tady 12 hodin denně, jo, tak asi jako bych bral ten novější kvůli usnadnění práci, jasný, že jo. Pohodlivější. Pohodlivější je tam, že jo, zlučnění, jo. Ty víte, na podzim jsem měl to nový 8R, ne, půjčený, tu 410. Jsem měl trošku zakouslo do země s tím Tigrem. No, ale on ten traktor jakoby vypl motor, jo. A já, sakra, proč to nejede, jo? A pak se dívám, jo, aha, tam je nula. Protože to bylo tak odlučněný, že když jsem vlastně jel, nebo seděl v tom nastartovaným, tak nebylo nic slyšet a když to zdechlo, to nebylo poznat. Tak to jako, tak to je asi nejvíc, no. Tak to je nejvíc. Kdy bude farming, no, až bude, tak bude. Myslíš, jako, že teďka mám čas hrát farming? Přesně. Teďka jako ty. No, třeba včera jste hrali Forzu, vole. Včera jsem hrál Forzu třeba, no, jsem potřeboval z aukce vyndat auta, jak by, víš, oni by měli nějak ty auta, víš, jakože ty Forzy, oni by si je tam nechali v ty aukci, kdybych je nevyzvedl. No, to víš, jo, jsem jim tam dal auto za to, za 300 tisíc, ještě by si je tam nechali, ne, to víš, že jo. To vůbec. Co někam prodali. No, jinak uvidí co, jinak jako, více mi teď tě čeká dál co, teď tě čeká Joker? Možná, jo, možná, jo. Teď tě čeká hlavně setí, no, řepky. Kolik máte řepek? Asi kolem 1000 hektarů, nevím, tak nějak. A celková výměra vašeho podniku, cca? 4,5 cca. To jsme dostali taky všude. A jo, tak vás zase to nemáte jako rozto, ne? Zase si myslím, že to nemáte zase rozjetý jako po jakože po... Jakože bys to nezjel někam 60 km, no, to zase ne, to zase ne. A je tak v okruhu 20 km. No, to asi ideální úplně si myslím. Prostě kolem komínu, no. No, kolem věže. Tak se říká, kolem hradu. Tak. No, chtěli jsme natočit dřív vlog, ale tak říkám, no, chtěl jsem nějaký fotky ještě koupičů udělat, tak jsme udělali nějaký fotečky. Jsi šťastný, že? No, jasný. No, ale já si tady půjčím, ale nevrátím ti pitičku, jo. No, půjč si a nevrát. Ty vole, multikulty. Matonka v plechu, jo. Já jsem taky nepřijel s prázdnou, já jsem budu ve srdku, a kde je? Tutaj. No. Tady jste dovesel rybu. A to asi dám taky. Dej si. Ještě si daj. Ještě to tady má tolik držáků na pití. To vypínání sekcí se jmenuje row control. Jo, to je row control, no. Tím taky horš disponuje samozřejmě. Jo, tady tu mašinu zrovna. Je to vlastně si myslím teďka jedinej kus v České republice, co jakoby na tom funguje. Jako devítka, jo. Šestky ty to mají už myslím rok nebo dva. A na devítce vlastně to funguje teďka nově, no. Vlastně mělo by to ušetřit osivo, no, tak. Jo, jasný, jo. Jakože to je hlavně v klínech, že jo, prostě tam. Přesně, hlavně v těch klínech, jo. Musíš jít akorát pomalejc, jo, v tom, aby to stíhalo ten systém, jo. Jasně, stíhalo. Tak jako zase záleží na tom, jak si tu rychlost kalibruješ, jo, a to mám na 8.
kalibrovaný. Takže jakože přijedeš, najedeš 8 km v hodině a až se sepnou všechny sekce. Jo, tady, tady je to vlastně takhle vidět, jo, jak to svítí zeleně, to je každá jednotná sekce, ale vypínají se myslím po metru, nebo tak nějak je to nastavený, protože po jednom to bylo hrozný. Třeba jsi to chtěl manuálně vypnout, jako třeba sám, tak prostě nejsi to klikal po jedný prostě bodce a jich tam 60, jo. Takže no, tak to by se klikal. To bylo hrozně jakože náročný, no, ale vlastně seju řepku a do toho dávám tam ještě NPKčko do toho. Kolik dáváš NPKčko? Hej, tak aby se neřeklo 18 kg na hektar. Mm. Jako ale tak na ten start to asi stačí. Hej, jako je ten startovní, no. Protože on, víš co, on ještě přede mnou stejně jede s rozmetadlem NPKčko vyháže, jo? No, a já to mám jakoby k ty bodce přímo k semínku. Ty to dáváš přímo jako podplatku. Jo, jo, přímo no, k semínku, jo, podplatku. A výsledek máš asi 3 kg na hektar, koukám tam. 2,8. No to ukazuje tady 3, ale jinak je tam 2,8. No, no tak ty si tam nasypeš a celý den. Tady vlastně mi to ukazuje ten row control, jo. Aha. A tam taky, dají se nahrát pozemky, je to zase jiný formát než tady do toho. Máme to do toho formátu, do trimble, to je zase jiný formát, který to nenačte, víš, takže rozumím. Že pak se může se nastavat různý. Víš co, já to mám napojený tady, jo, mám tam sice jakoby přes falešný okruh, aby mu to malovalo nějak orientačně, jo, ale ano. To, co ta maština seje, je převážně tady, jo. Jasný. Ale já to mám tady orientačně, abych viděl, že tady mám linie, víš, na hraně. Jasně. Takže vypínání sekci se čistě řídí podle... Jo, přesně tak, vypínání sekci si... Jo, jo, přesně tak. Jo, tak jako... Když to vidíš, složí palivo, tak jako to je odtrá palivo. Palivo ne, ale osivo. Tak je to hlavní, že jo? Prostě tam se šetří jako dost peněz skoro v těch jinak, že jo? No jasný, hlavně řepka, že jo? Osivo drahý. Mák ještě taky sejem, víš, tak. Ale ty sejíš furt. Skoro, no. Jaro, to se sestříhali s kolegou, myslím, ne? Jo, jo. Vlastně vždycky na podzim, když sejem třeba pšenice, jo? Tak tomu jsou potřeba dva, že jo, jeden se secí mašinou, druhý nasypat, jak jsme s kolegem střídali, po každý druhý nasypání jsme se vystřídali, jo, ten den utíká jinak, jo. Jo, když, to je pravda. Představ si to, že sedíš v traktoru celý den takhle a celý den a i mrvére v kuse, jo, jo, a sedíš tam a čekáš a on zase jezdí celý den po poli, jo, to taky nemůže bavit, jo. Já jsem si zažil to sedět na poli a sbírat kamení, takže. já jsem si přišel rád kamení. Já jako, kamení. No ale letos to bude to, ještě má přijít jako secí mašina hory Focus. Takže nejspíš s kolegem budeme každý svou. A jo, tak tam hlavně jde o to zefektivní tu práci, že jo? A to je taky záběr 8 metrů? Ne, 6. Toto je 9 a to bude 6. No nevím, jak bych tahal 8 metrů do pokusa. Já už jsem nějaký zmeník. Protože v osmičky jsou vlastně... Diskáče, no. Diskáče má. No jo, to je z té práce. No jo, to je ta deformace profesionální. Takhle, tady ta roletka se mi taky líbí. Ještě lepší by tam místo roletky vyžel počítač, víte, jako u nových fendů. Jo, no, tam vlastně jo, u těch nových generací, vlastně s tím novou pákou, s těma, vlastně tady už nejsou budíky, tady už je monitor, ne? Jasný. Tak tady máš také vyjížděcí displej, a máš tam vlastně to samé, co tohle, ale vlastně on už zase ten, to rozhraní toho softwaru už je zase jinačí, už je to úplně jinak, vypadá to jinak, jo? Jasný. A myslím, že to dokonce jde udělat tak, že vlastně to, co máš tady, si můžeš tak klidně i sem na tenhle ten, jo. To je třeba semka si fláhneš navigačku, semka mašinu, semka si fláhneš, no, film asi ne, ale... Film asi ne, ale u Magnumu to šlo, myslím. Jo? Měli ty nový obrazovky a to myslím, že jsem se bavil tak já v Rakousku, to tam šlo dát. Tak u John Deere to nemyslím taky. Jo, asi určitě, ale... Tam se mi líbí rádio u John Deere. Jo, teďka to nový, je ten display, jo. Ale se mi líbí jako, jo, už to šlo propojit si před tím telefonem, ale tohle je prostě... Já to taky tady je spojený s telefonem, teďka to mám s tabletem, že jo, ale jasný. Mám telefon. Tak se mi to líbilo, fakt to bylo super. Víš co, to bylo první, co jsem udělal, se to sem do Fenda a první, co bylo, Bluetooth, Fend, ano. Já jsem měl přesně to samý, když jsem jezdil s tím Erkem, to bylo přesně to samý. A voláš to... Dívej, to všechno máš tady mikrofony vlastně, tohle jo? To jsou všechno mikrofony, si myslím teda. Podle mě by to měly mikrofony všechno. Co by to asi nebylo? Akorát nevím, jestli mě říkal kámo, že jich v ty 942, v ty nový, že jich je 12, myslím. Měl bych, říkal něco kolem 12, jo, takže... To je hodný, no. Vlastně tady už ani rádio klasicky nemáš, tady máš takovou přihrádku. A tady dodáváš flešku nebo aux, jo. Ale já jsem takový, prostě já tady nechci káble, já tady mám pěkně Bluetooth, víš? Jasný, rozumím. Jak v autě. Akorát na tebe, jestli nabíjíš tablet, tak to máš, jo? Přesně tak.
A jo, tak je to jako... Zase na jednu stranu ty Wi-Fi na to rádio máš buď v tom, ne? No máš to přímo v tom, nemáš to jinde. Máš to jenom tady. Nebo to máš propojit jako v telefonu. Jasný, ale ovládání toho rádia je vlastně buď tady, jako třeba ladění kanálu nebo tak, a pak tady máš ty tlačítka, tady místo jiných funkcí, co tady bývaly kdysi, jasný. Tak tady máš prostě telefon, muzika, jasný. Stišení úplně a hlasitost. Takže dá se říct, že pro mnou si stojí John Deere. No, tak nějak, dá jo. Dá se říct, nebo... Jo, jo, jo. No. Dálo by se tak říct. No. Já nevím, jak to je hodně John Deere, jestli telefon je jenom s Apple propojit, nebo už tady jde to jinak. Už to jde s Androidem. Jo, nebo nevím, nevím, jak moc propojit, ale... Ale to by mě, to mělo, to myslím s Androidem, jako muzika a volání. Tak to asi bude jít znovu s Androidem, ne? No jo, jo, a co se tam propojovalo ještě s Applem, tohle myslel jsi, jo? Ne, já jsem myslel, že se rádio, víš. A jo, tak? No, ne, nic, jako nic jiného, ne. Já, když jsem tady měl na jaře půjčený to 8R-ko s tím Focusem, to byla nějaká 2.11, 2.12, jako ten jedno z těch prvních RX s tou novou kapotou, jasný. Jo. Tak to už jsem taky doma připojil na Android. Asi se to říčí pletu, když někdy byl problém s Androidem. Ale bejvávalo to si myslím u John Deere, že to šlo jenom s Applem. A my to možná, z začátku to bylo, to je první, co tak představili, myslím. Tak já to, si myslím, no. Tak pak už to myslím, že si třeba aktualizace softwaru a už to šlo asi. Já si myslím, že tak bylo, no nějak. No mám s tím nějak spojený, jo, prostě. No my bychom vám rádi zpověděli další otázky, ale prostě... Tak jako... něco tam najdi, tam schudnýho. Ale jako to, že kdy mám Forteru, jako... Jo, jako by budeš dělat svůj kanál, budeš dělat farlogy, nebo jen s tebou. Nebudu, jen s tebou. Jaký pivo piješ? Nejčastěji. Co mám tak zlatýho bažanta, a když potřebuji vodičku jako desítku, tak Radegasta, hráznou desítku. Zda jest ten masej v podniku jen půjčený? Jo, tamten, jo, jo, myslím, jo, že jo. Jo. Jo, je vlastně, jo, já jsem zapomněl, že tady máme masej, jo, i novýho. Jezdí s kombajnem koupit, jezdí s kombajnem, jak s Lexem, tak s John Deerem. Jasný, S-ko vede. Ne, to tady máme dále. Tohle už odpovídal. Ale tady jako koupíš, jako musím říct, jako, že moc tě nepotěším. A ani já vás nepotěším, nic vám nevím, nepovím. Tam je sedlecké letiště a otázka zní, co to je za letiště? No, to je ono. Řekněte mě, co to je? Vysíte na stěně? Děláte tiktak? A když to spadne, tak se rozbijou hodiny. Dovolte takové směšné otázky, to vůbec nejsou ty správné soutěžní otázky, to je strašně jednoduché, dejte mi nějakou jinou, těžší. No dobře. Tak řekněte mě, co to je, visí to na stěně, visí to u umývadla, utírají se do toho ruce a píská to. A píská to, jo. To jako, kdyby to jakože nepískalo, tak je to asi ručník. Tak náhodou jste to uhod. Dovolte, ruštík přece nepíská. No chtěl jste těžší otázku. To je přesně tak. No jo, když někdo kouká na Holtzmana, že jo? No, to taky každý rok si jedu v traktoru celýho. Od hlavy až k patě. No jo, je to hezký poboží, ne? Jo, jako jo. Třeba poprvé 900 je to fakt pohodlnější, no. Jo. Je to, tak vlastně, hele, je to znát. A vlastně na kabině, tak teďka vlastně, myslím, jestli tam je nějaký nový odpružení, tak už jsou 4 měchy na kabině. Aha. Takže máš tady vepředu 2, vzadu 2, ještě tam jsou někde 7 bloky, myslím. A můžeš nějak jakože nastavovat tvrdost odpružení? To si myslím, že... Ne, to, tady to myslím nejde, ale sedačku si můžu nastavovat, víš, tvrdost odpružení. Je to aktivní sedačka, jako ta je nejlepší od Fendu. Není špatná, má i odvětrávání, vyhřívání. Akorát, když si omylem do toho vyřívání kopneš, tak si potom říkáš, sakra to pálí. Ty vole, co je? Kde je vole? Ty vole, mám vlka! Pak tam koupíš, poběží k lesu, vole, popadne klacek. A začne dělat činnost, to. Budou vyhánět. Takhle to je prach, já nevidím. Je prachu, i kdyby to někdo umřel. Ah, mám moc lepší. Však, no, tak nebudem jezdit. Ne, toto je lepší takhle, vidím tam líp. Tutaj. Já odevřu okno asi. Počkej, já tam vezmu plácačku, takže to odhání, ten prach. Odevříš okno, teďka ta vrstva prachu na tebe, je jenom, kde jsi byl? Ufrkým tím.
ty vole, moje monarcha. Co, písky času. O jinak zdravíme Lukasa, kdo, Kristiana, Alešu, zdar. Ty na to stejně koukáš, Alešu, zdar. Alešu, zdar. A Lukas, ten, to bys to mohl líbit, ten má taky hrát ty Fendi, víš? Tak. Jo, ten má tu 700... 724, jo. Lukas Agro, nebo já někdy přijedu, možná. Ale víš to, mě se třeba tomu měl líbit ten starý, ta 900, víš to, Vario. Jo, víš, jak u nás taky máme dvě. No, bo má ještě to starší, s tím kulatým, to má ještě bez toho TMS, jo. To sbírám, jestli tu trávu, ne, s tím. Jo. My jsme taky tady jednu takovou měli. My jsme tady taky takovýho jednoho měli. No takové jiné. No já, pak jsme měli ty favority, ty 924 Vária. No ty už taky nemáte, ne? Ne, to byly držáky. Prej, koupi favorita a jdu k tomu dělat. Prej, to nebo ho koupím. No jo, toho. Nedráždí botu bosým hadom. Nohu, ne? No, tak jako víš jak, to musíš říct takhle. Právě v tom byl ten vtip. Cože? Chceš slyšet vtip? Neměl bys tam ještě jako normální otázku? Tak dobře, dáme poslední zkus to, otázku. Zkus to. Ještě nemůžem to hnedka tak zahazovat. Ještě tam je, ještě si dajme. Nož je dobrá, kolik má koní traktor a co je to za stroj? Za traktorem a značka, tak to jsme říkali, ale můžeš říct. Traktor je Vent 1050 a má něco kolem 500 koní, jestli přesně, já nevím, jestli 517 nebo tak nějak, jo. Ale zhruba jako dal jste už těch 500, no. A horš je pronto prostě, 9-metrový. Má to vlastně zásobník, tak jsou dvě komory. Vlastně v jedný má NPKčko, v druhý osivo. Jasný. Na hrách se to dá jako zbojovat, jo, že prostě ti jakoby nasypeš do obou dvou hrách. A pak dáš prostě zdvojit násypky a oni to seje, jako by to byla jedna, jo. Dávkou válečky, myslím, si to rozdělil na půl, jo. Tak nějak to funguje. Pěkný. Podíváme na hrát hlavně, jo. No, protože směsky vyděláte, směsky. My jsme seli hrách. A teďka se myslím, z toho hrachu bude seď žito. Tím se teďka nejsou jistý, ale myslím, že tak nějak to teďka bude. No, uvidíme hlavně, jaký bude podzim, jestli bude jako v loni. No, tak ono už teďka to nebylo o nic lepší. Já jsem, co je dneska? Dneska je úterý. A už jsi stihl dvakrát zmoknout za dnešek. Dneska už jsem dvakrát zmokl. A já jsem týden nejel vlastně, protože já jsem vlastně sel v úterý a ve středu pršelo. A teď zase úterý a jel jsem až po obědě a musel jít to ještě přede mnou přejet diskáčama. Protože víš co, vršek voschlej a pod tím úplně jdem dělat hrníčky. Přesně tak. Potřebuješ s tím hnout, aby to vlastně prostě zlínalo. Ještě, že máme dva diskéry. To takový. Já myslím, že by to pro dnešek stačilo, že vám to doufám, že se vám fakt oblíbilo. Už teďka jako to stojí tak jako zamocní to počasí, že jo? Jak, no, co ti jako upovědat? Když jako touhle dobou už... Ale prostě touhle, jako touhle dobou máš, úplně. Máš 10. srpna a my jsme ještě nekousli do pšenic. Jako. My teprve domlacujeme řepky. To. No, ale to už asi řepku a tou dobou už loni myslím, že už normálně lítalo. Jo, normálně loni už jsem jezdil, jo, sice jsem... Ale loni taky v letě stalo za mocnic, jo. Jeden den sejíš, dva dny stojíš, protože jich prší, jo. Zase jeden den sejíš, dva dny stojíš, jo. Takže takhle jsem sel řepku celý měsíc, úplně celý měsíc mě to vycházelo. Ty vlastně já jsem dneska čiš, že vlastně v Česku je sklzel 9%, jo. 9% no. Celkový. No. A touhle dobou prostě, když počasí přálo v minulých letech, tak prostě Morava už byla hotová, jo. No, že jo. Tam už prostě bylo hotovo a... Na Vysočině už bylo pomalu teď spůlky hotovo. Mě víc, co bývaly časy, kdy ti to dozrávalo postupně. Teďka máš zralou pšenicu, už až dokonce možná do maku tento týden pojedem, protože mak už je taky. Jasné. Pšenice jsme nekosli a zaklubou si láže, už je to tam, taky. Tam je nejhorší problém ten, že třeba to zrno je zralý. No a sláma ale je zelená. Ale sláma je prostě zelená. No a jak nemůžeš desikovat, tak je to špatný. Že? Nemůžeš desikovat, že? Nemůžeš, je to zakázaný, jo, takže řepka je zelená, jo. Ale můžu vám poradit, čím zelenější kombajn, tím líp to zelený to žere. Takže jako John Deere, jo? Jako u klasu, když ti se vyzahlásí proklus, a ty máš píš. Proklus řemeno a to by je to jedno, pak taháš. Pak tam jenom do zádu líp lezeš, vej? Ale to, jak říkám, no. Teď to bude všechno naraz a každý hektar, tak aby... No, jestli bude
tím počasím furt takhle, jo. Já jsem ten traktor měl čistý, okna úplně vyleštěný, jo. Seju se ho najednou. Jsem byl takový malý mráček a podíval se na je, ty máš tak čistý traktor. No to teda ne. Tak to zakapal, jo. Říkám, tak dík, no. To jsem normálně pustil, to normálně jsem pustil stěrače, stírali stěrače, ne. Ještě tady ten boční, jo. Já když jsem mu ty 936 ten boční neměl. Tak jsem měl takový úplně... Ty jo, jak prostě najednou přišel slejvák a ten prach na tom zmokl. Jo, jo, jo. Já jsem nic neviděl, já jsem musel prostě v tom slejváku jít, vzít stěrku a setřít to. Prostě jo, abych něco viděl na spoustě zrcátkách, jo. Tak na benzíne, pane. Jo, no. Tak potřeboval nějakou tu slečnost, ty benzínky, aby vysky to, tady byla s tím kýblíčky a hadříkem a umejt, za jízdy dělej, tady máš pade. No. Ty vole, tak aspoň litr ne. Jsi stejně myslím, jestli se mnou bavíš jen kvůli peněz. Co tě nemá? Ještě dramatinu. Vysypal ty drobáky do mikiny. Díky. Tak jo, tak já bych se, že pro dnešní fálok by to bylo všechno. Já si taky myslím. Já doufám, že se vám fálok líbil, že vám tenhle fálok něco dal, když teda ostatní stojí za hovno. A jestli ne, tak si nájíc dělat, hold. Hold. Hold, my to nějak neumíme, no. Přesně, my to líp neumíme. Takže pokud jako tě to zajímá, tak to píš do komentářů, sdílej, komentuj, lajkuj. Pokud jsi nějaké oblečení, tak si je kup. Tak si je kup. Chceš koupit na... Chceš tričko? Jasně, no, tak tě máma měla koupit. Jsme na farfan.cz v kategorii Instagram, YouTube a my se skoupíš, že třeba budeme brzo těšit na nějaký další fanok spolu. No, až přijedeš. Tak jako, já si občas pokusím dělat. Takže u dalšího fanoku se mějte a zdar. Zdar.